Hezké odpoledne. Vítejte z knih centra. Mým dnešním hostem je jeden z nejrespektovanějších českých egyptologů, také archeolog, prorektor Univerzity Karlovy, no a taktéž autor knihy Sedm zákonů, je to pan profesor Miroslav Bárta. Vítejte. Dobrý den a díky za pozvání. Pane profesore, zeptám se, tohle to rozhodně není vaše první kniha. V čem je odlišná od těch ostatních? Když se podívám na to, jaké knihy jste psal předtím, tak liší se tahle ta kniha? Jak dlouho vznikala? Komu je určená, jestli můžete v krátkosti říct? Myslím, že vznikala hodně dlouho, protože jsem si ji vymyslel úplně jinak. Chtěl jsem, aby si tu knížku přečetli lidé, kteří nejsou primárně vědci, nemají čas celé dny bádat nad nějakými vědeckými problémy a aby je to bavilo. Takže to trvalo podstatně déle. Já jsem měl velké štěstí na to, že mi s tím pomáhala celá řada lidí. Když neberu jenom nakladatelství Jota, tak vlastně to učení se vyprávět příběhy, protože o to jde i v té historii, tak mě učil nejdřív kamarád Jiří Menzel a pak vlastně Pepa Formánek, který mi odhalil taky leskrá tajemství svých rukopisů. Ta knížka má podtitul, jak se civilizace rodí, jak rostou a potom taky, jak upadají. Tak když se zastavím u toho úpadku, tak máme se bát? Čeká nás nějaký kolaps, který bude možná až apokalyptický, anebo naopak? Nikdy nic takového nenastává obvykle. Ani starý Řím nepropadl do apokalypsy. Víte, ten vzestup a pád civilizací je rub a líc jedné mince, protože tak jako žádný strom neroste do nebe, tak zatím nevíme o tom, že by nějaká civilizace byla věčná. A ty krize, vlastně když nastane krize velice rychle, tak tomu se říká kolaps. A jeho výhodou je, že pomáhá odstraňovat ty aspekty toho systému, které už jsou nefunkční a přežily se. Takže svým způsobem ta krize nebo kolaps jsou blahodárné. Vy říkáte taky ve své knize, že vždy se dá v každé civilizaci najít těch sedm zákonů. Jsou potom stejné, anebo se zase vyvíjejí? Ty obecné definice těch zákonů jsou aplikovatelné na zatím všechny civilizace a společnosti, které jsem byl schopen si vybavit. A byla jich celá řada, ale samozřejmě ten průběh těch zákonů je pokaždé trošku jiný. Má to jinou formu, má to jiné detaily, ale ta scéna je vždycky hodně podobná. A my dneska máme tu obrovskou výhodu, že máme technologie, komunikační nástroje, vědomosti a mimo jiné víme, proč civilizace před námi se dostaly do velkých problémů a ta knížka de facto představuje teorii, která by umožnila, aby jsme byli v tomhle ohledu trochu jiní. Říkáte, že civilizace před námi se dostaly do velkých problémů. Myslíte si, že jsme poučitelní? Já věřím, že jsme, protože všichni neseme odpovědnost za tuto zemi, za tuto planetu, za to, aby naše děti a jejich potomci přišli do světa, který je buď stejný, ale spíše bych si přál, byl lepší, než jak jsme do něj přišli my. To by měl být náš úkol a de facto zodpovědnost každého z nás, ať děláme, co děláme. Vy v té knižce poměrně podrobně rozepisujete právě těch sedm zákonů a končíte poměrně optimisticky. Co nám vlastně mají přinést, nebo jak se z nich konkrétně můžeme poučit, protože všechno to, co jsme udělali v minulosti, nám může přinést nějaký prospěch do budoucnosti. Tak kdybyste měl čtenářům vzkázat něco optimistického do budoucna, tak co by to mělo být? Tak celá ta knížka, jak jste řekla, je myslím optimistická. Já jsem přesvědčen o tom, že to naše 21. století bude o umělé inteligenci, o naší schopnosti naučit se recyklovat všechno, co vyrobíme, protože my jsme první civilizace v dějinách této planety, která neumí většinu z toho, co vyrobí, vrátit buď do přírody nebo znovu použít. A budeme taky stoletím, kdy věřím, tady ta teorie sedmi zákonů bude aplikovaná a my se budeme snažit umenšovat možné škody, které z těch negativních faktorů vyplývají a proto si myslím, že archeologie je strategickou vědou tohoto století. Ještě poslední otázka, jak můžeme začít každý sám u sebe? Tím, že budeme pozitivní, že budeme dělat dobře svoji práci, že
nebudem tolerovat šlendrián. To jsou věci, které může dělat každý z nás bez ohledu na to, čím se živí nebo co ho baví. A myslím si, že v okamžiku, kdy si uvědomíme, že ten osud světa je na ramenech každého z nás, na někom více, na někom méně, takže už další den bude lepší. Už jenom tím psychickým nastavením, tím, že vlastně změníme stav svého vědomí a uvědomíme si, že jsme součástí něčeho, co je i ve vesmíru naprosto unikátní a neměli bychom nechat dopustit některý zlí lidi, aby to ničili. Tak já děkuju za váš optimistický výhled a pohled vůbec do naší populace, do našeho lidstva a vůbec pro celou naši planetu. Doufejme, že to dobře dopadne. Děkuju za rozhovor. Mým dnešním hostem byl profesor Miroslav Bárta, autor knihy Sedm zákonů.